Když slyším slovo drak, nepředstavím si bájného létajícího plaza z pohádek, který chrlí oheň. Vidím odlehlé, drsné ostrovy v Indonésii, kde se po pláži prochází varan komocký. Opravdový drak, největší žijící ještěr, který zabíjí jedovatým kousnutím. Celý život jsem si představoval moment, kdy tohoto vrcholového predátora spatřím na vlastní oči. Vytoužený okamžik konečně nastal. S manželkou Zuzanou pronikáme do unikátního biotopu Národního parku Komodo a natáčíme dokumentární film o tomto prehistoricky vypadajícím místě. Přímo před námi se odehrávají dramata jako z dob dinosaurů a příroda nám ukazuje svou drsnou tvář. Odvěký boj mezi predátorem a kořistí udržuje v ekosystému křehkou rovnováhu, na které závisí přežití mnoha dalších obyvatel Komoda. Ti si svojí unikátností v ničem nezadají s varany komockými. Budete svědky jejich důmyslných strategií, díky kterým dokáží na malých ostrovech přežít. Nový dokument Matěje a Zuzany Dolinajových vás zavede přímo mezi varany do posledního království draků.